Ahoj, jmenuji se Santoš Rajpot a dneska jsem měl první ústní zkoušku na medicíně. Do levé komory, to je takhle hezky přímo na vás. Ústní zkouška byla z histologie. A když jsme se zapisovali na ty zkoušky, tak já jsem vlastně už věděl, že si to chci nechat na svoje narozeniny na 30. ledna. Že histologie je předmět, který mě zrovna docela dost baví, protože se tam vlastně může v praxi člověk dozvědět a vyzkoušet si to, co se celou dobu učí teoreticky. Docela dost dlouho jsem třeba koukal do různých učebnic, kde jsou obrázky hezky nakreslený, ilustrovaný, úplně přehledný, a tohle je vlastně ta histologie, to je ta chvíle, kdy člověk se z těchhle hezkých obrázků musí přenést na reální preparáty, jak to vlastně v těle doopravdy vypadá, protože všechno nevypadá tak, jak je nakreslený. A to ze začátku bylo hodně těžký, protože kdyby se ten preparát třeba vůbec nebarvil nějak, kdyby to bylo jenom odříznutý kus člověka, nebarvený, nějak jako neupravený, tak by to bylo jenom jako takový průhledný puding v podstatě. Člověk by tam nic nemohl vidět. Takže se ty preparáty musí nějak barvit. Barví se různýma barveníma, nejčastější hematoxylin, eozin. A to znamená, že tyhle ty barvy se chytají na různý kompartmenty buňky a na různý látky jinak, vlastně chemickýma vazbama. A to mi docela dlouho trvalo nějak tak pochopit a uchopit, jak vlastně to barvení funguje, jak se ty preparáty tvoří a vlastně pochopit, co v tom preparátu vidím a co kdy vidím s jakým barvením. Takže ze začátku to bylo hodně těžký, ale když už člověk přejde vlastně tyhle ty základní poznatky, tak už to je trošku uchopitelnější. Takže potom už mě to hodně začalo bavit, protože člověk tam může aplikovat poznatky, co získá z biochemie, z genetiky, z molekulární biologie a vlastně všechno to tak jako spojí dohromady. A kouká se na ten preparát a když se kouká na ty struktury, tak si může říkat, proč to tak vypadá. Nejenom jakože popisovat, ale říct si, proč to tak vypadá. Vidět tu fyziologii zatím, proč je vlastně výhodnej ten tvar té buňky, aby to takhle vypadalo. A hodně mě to bavilo. Já jsem si teda zrovna vytáhnul preparát sval kosterní, takže tam člověk vlastně může říct i, jak to metabolicky funguje, ta svalová kontrakce, šíření svalového vzduchu a další takovéhle věci. Potom jako elektronogram jsem si vytáhl, co to bylo, sekreční buňku. Vlastně byla, myslím, serózní, acinózní, že se tam tvořily proteiny a vlastně v tu chvíli člověk může i říct něco z té genetiky, jak se vlastně dochází k tvorbě toho proteinu, jakou to má souvislost s jádrem, potom tam byly mitochondrie, popsat, jak vypadají, jak fungují, proč tak jsou, proč vypadají, jaký mají krysty, proč mají takový krysty. Takže člověk si může takhle vlastně vyzkoušet všechny svoje znalosti, takže já jsem si třeba tu zkoušku z histologie fakt vysloveně užil. Před tou zkouškou jsem měl takovou filozofickou chvilku, kdy mi došly dvě takové základní věci. Jedna byla ta, že naše tělo je dost relativní, protože všechny naše buňky se obměňují neustále. Takový, jaký tělo je teďkon, tak za týden bude vypadat úplně jinak, protože tady budou zase nové buňky v našem těle. Tak vlastně jsem si říkal potom, že to tělo vzniklo i z jedné buňky, respektive ze dvou, který se spojily do jedné. A s tím mi zároveň i došlo, že tady na Zemi jsem už mnohem daleko před tím. Tím nemyslím jako, že reinkarnace, že jsem tu dřív byl jako nějaký dinosaurus, ale myslím tím to, že já jsem tu byl ještě mnohem díl před tím, než jsem se narodil. Vlastně jako vajíčko jsem byl v matce už hodně dlouho. Takže potom jsem si řekl, že vlastně to narození to je jenom takový dozrání, když vlastně člověk je v podobě toho vajíčka, ve kterém si vlastně vybral jít na svět, tak že v tu chvíli teprve jakoby vyjde a projeví se fyzicky, ale vlastně jako je jediná buňka, ten člověk už je mnohem starší, než si myslí. Tak tohle byl tam takový krátký update. A teďkon mi ještě chybí jedna zkouška, až ji dodělám, tak určitě se pustím do dělání videí. A teďkon mám pár témat, na který by mohly být, tak když tak pište do komentářů, co by se vám líbilo nejvíc. Určitě by to byl endokrinní systém,
nebo oxidace a redukce, a nebo nějaká genetika. Tak když tak, pište do komentářů, co byste chtěli nejvíc. A já se s váma loučím a na viděnou u dalšího videa.